Materiál číslo 1 je prodej části pozemku parcelní číslo 2283/6. Je to stejná situace, pouze pozemek na sídlišti Unipolky za samou příjmu. Tak, ptám se, jsou-li nějaké dotazy materiálu? Vidím veřejnost, pár dotazy. Tak to ještě ne, nechám tedy hlasovat o návrhu usnesení. Kdo je pro, teď je uvedeno na materiálu. 15. Děkuji.